Vítám vás u nového videa, takže opět hrajeme Night Hardcore. Já se to musím naučit říkat, ale pardon za to. Tak a ještě než jsem minule vypl hru, tak jsem si tady postavil pec a dal jsem si pít masíčko, aby jsme měli život, takže se najíme. A budeme taky muset jít na povrch, ale to určitě jednou uděláme. Tak a všiml jsem si konec, že nám už došel krumpář, takže si uděláme novej. No, já si udělám rovnou železnej. Sakra, mě tady furt vrčí zombík. Kde? Zombíku. Oh. Oh, venku. Tamhle. Zombíku, pojď. Pojď zombíku. Sleze to? Jo, sleze. Bum, bum, umři. OK, to se zničilo. Tohle taky. Krumpáčem. Jo. Teď už sem nepůjdou. Doufej mě. Doufejme, že už semka nepůjdou. OK. Tak jo, já jdu zpátky, já už tam nebudu chodit. Tak, já si jen trošku nastavím mikrofon. Teď je to v pohodě. A furt tady křičí ten zombie. Ne, jo, hlas to s tím mám docela potichu. Zajímavý. Tak jo, hele. Uděláme teda ten krumpáč. A rovnou i meč, ano. Aby jsme byli silnější zase o něco. Tak. V pohodě. Dokud dáme teď to železo. A rovno ho tam taky hodíme. Tak to. OK, 18. By nám na nějaký to brnění mohlo vystačit. Z tohohle si udělám wooden plenky a z tohohle klidně taky. Tak a budeme dál prozkoumávat. Já vůbec nevím, kde jsme včera byli. Včera, kde jsem, no. Dá se to tak říct, protože to natáčím, že jo, hned den potom. A OK, tak tady je ta epická místnost. Wow. To je fakt brutální. Tak jo, já tam vlítnu. Vypleskám je. Trošku si přesunu nářadí. Torčky sem, jídlo sem. Můžu jít? Jo. O, hele, kostlivec, tak ho rovnou zabiju. Umři. No tak. No, ještě jednu. Takhle no, ještě jednu. A dobré, kostlivec je dole. Můžeme zničit naše suprový zábrany. Tak jo, jde se. OK. Kostlivec. OK, trošku zpátky. Může tam, jak je to rozdvojení, tak oni můžou jít z obou stran. Což není vůbec dobrý. Aha, chytrý, že jo? Aha. Tak jo, hele. No neříkejte. No to snad ne. Tomu nevěřím. Našel jsem Jungeon. Husté. Rare. Čo zombie? Já půjdu zpátky. Hele, nechám vás tam. A tohle je fakt super, jako. Vybereme to. Tak. Vykutáme trůlu. Tak. Prostě máme to tady. Wow, a ta jeskyně je fakt velká, jako. Fakt hustý. Ok, slyšel jsem kostlivce. To mě docela štve, že je to obrovský, prostě. Teď je zase jedna z takových těch mega hustě obrovských jeskyní. No
No a to uhlí kašlu, já si ho potom když tak vykoupu. Budu brát jenom železo. Tak. Super. OK, ta jeskyně teda jako obupá obrovská. No, no, tady se bude konec. Jo, fajné. To je dobře. Tak tady to jsme došli až do konce. Ale železo beru. Toho je o něco míň než uhlí, docela o dost míň. Tak. Wow, to je taky propletený prostě. A tam... Tady je světlo. A tam je ta dungeon, tak super, tady to vede dokola. Se mi líbí. O, taky radši zastavím. Znám se. Tak. A tam jsou zombíci. Tak já si k ním takhle udělám krásnou cestu. A už jdou, super. Tak pojďte. Ha, netopír. Tak jo, umřete. To by bylo. Super, ještě jeden. Tak pojď. Zdechni. Tak. Ale tam na ten tu jsem se tak koukal. Jsem se semka koukal, snad mi bylo rozumět. Ty creepy úplně nenávidím. Ještě buchne a jste mrtvý. A. Fajné. Tak, ty bláho. Ty bláho. Tohle je lidi fakt, fakt masakr jako. Wow. OK, tady je někde kostlivec. Ha. Tak je někde jinde. Oh. Au, on se trefil, jo. Tak jo. Wow, to se mi... pardon, to se mi líbí, jak je to tady takový propletený úplně. Tak jo. Super, vodu zastavíme, vodu nechci. Tak, poslední torčka. Já si udělám wooden planky, sticky. Tak. OK. Tak vodu jsme zastavili, aspoň tam už teďka můžeme jít. Oh, ta propast. Jaký jsme vůbec tý... Je. Yeah. A nekouknu se, v jaký jsme úrovni. Protože samozřejmě mám špatně nastavenou klávesnici, že jo? Ale tak nevadí. Tak. Já tady vezmu to železo. Tak, kolik toho máme? 13. Wow. 13 se dá. A chtěl by to aspoň stack. Stack. Je tady stack? OK. Tady slyším lávu. Někde blízko slyším lávu. Oh. Oh. Takže ta lava nesvítí. Jo, už. To tam se málem zahučel. OK, lava je pěkná. Tam se jenom ujistit, jestli není někde vedle mě. Tak. OK. Tohle seberu. Hele, uhlí. Wow, creeper. Takový pohled. Au.
Tak jo, jdeme ho zabít. Chudáka malýho. Ale uhlí. Oh, železo. Ok, už jde. Tak, profesionální zabíjení creeperu. O, oh, spider, ty nemám rád. Tak, spider je dole. Se dál. Ho, oh, co je? Fuck. Rychle potřebuji životy. Ten nás tady málem zabil, ten spider. Ten nás dost málem zabil. To bylo jen tak tak. Uf. Seberu železo. Ne, spider už nechci. Ještě pryč se spiderama. Spideri jsou zlí. Jo, tady je to dungeon. No taky vemu, nevím, proč jsem ji nevzal. Ale tak přemýšlím, moc dobrý věc to nejsou, prostě jsme dostali sedlo. Sedlo, iron. To nevím, jestli jsem neměl. Ale nic moc. Mohlo to být lepší. Kde furt vrčej? Kolem sebe slyším nějaký... Furt. Nějaký zombíky. Aha. On to pokračuje ještě dál. Tomhle říkám profesionální schody. Kuk, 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 kuk. Au. Profesionální schody dolů. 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 Ok, tady to končí. Fakt mě zajímalo, v jakém jsme layeru. Já si jenom přenastavím. Nepřenastavím. Já jsem si dal F8. Dobrý. Ok, takže dnešní ukončím, vrátím se zpátky k peci. Vůbec si tam dorazím, tím si vůbec nejsem jistý. Crafting table. Přestaňte bručet. Ok, tady je docela dost železa u sebe. Tak. To bychom měli, vrátíme se zpátky, wow, tady je dost železa. To je dobře, železo potřebujeme, právě kvůli tomu tady jsem v té jeskyni, kvůli železu. Tak samozřejmě diamanty by nevadily, jo. Tak. OK. Teď jenom odkud jsme přišli. Jo, odtud. Dobré. Tak, cestu mám. Oh fuck, fosolak. Pane bože. Oh. To byl hnusný atentát. Dobré. Wow. Jaký Minecraft může vidět se. Tak, ještě kamu rychle sem.
OK. Tohle beru. O, kde to zase má? Tak. O. OK. Vůbec mi to nevadí, že bouchnu. Tak. OK, tak tohle. Tohle jsem kapujeme v dalším díle nejspíš. Nebo možná přestanu kýpovat, kolik mám železa? 60. Ale jo. Dá se to. Jde hlavně o to, aby jsem měl brnění, což snad už mám. Takže dobré. Vrátím se zpátky. Jdu správně, ne? Najednou krásně osvícím, dáme furt creeper. Ok, tady si to už vezmu. Tak. Ok. Takže tudy. Jo. To jsem našel. Takže snad se vám video líbilo. A když tak, dejte like. Zanechte like, komentář, cokoliv. A mějte se.